Takže dobrý večer. Je mě dobře vidět a slyšet? Tak když tak mi vypíšete do chatu dneska. Jo, někdo napište do chatu, jestli mě vidíte a slyšíte. A nebo mi to potvrďte do Skypeu klidně. Tak, děkuju. Zapneme teda. Jo, děkuju. Takže zapneme nahrávání, aby z toho byl zápis. Tak, tady vidíte úvodní obrazovku z 20. května, což znamená, je to předevčírem, kdy pan Chovratov oznamoval důležité novinky a proto jsem se rozhodl udělat dneska pracovní webinář. Budeme se tedy věnovat dvou věcem. Jedna věc je nákup vstupenek na konferenci v Praze a druhá věc jsou změny v marketingu. Jakou věc byste chtěli slyšet napřed? Jo, vy píšete do questions, tak pardon, já jsem koukal do toho. Takže tady pan Sloukal by napřed chtěl marketing. Pan Krpenský taky, změny v marketingu. Dobrý, takže v podstatě mám tady připravenou tuhle prezentaci. Je to v ruštině, ale já vám to všechno řeknu v češtině, abyste tomu rozuměli, protože jsem si nestihnul všechno rychle přepsat, protože dělám ještě na jiných věcech. Napřed bych vám pověděl takovej malý příběh o jednom našem partnerovi, nebo respektive vám ukážu jednu fotku. A z toho možná hodně pochopíte. Tahle fotka byla pořízená v Indii. Tahle na Filipínách. A tahle v Etiopii. Jaký tam vidíte společný jmenovatel na těch všech třech fotkách? Společným jmenovatelem na těch třech fotografiích je tady ta mladá dívčina. Tady vpravo dole vidíte tu blondýnku. A všichni ostatní nejsou bílé pleti, jak si můžete všimnout. Tato dívka se sama odvážila do této země, aby provedla několik důležitých pohovorů s touto zemí, s vládníma činitelama. Dokážete si představit, že před touto cestou měla uvnitř takový divný pocit, strach. Ale řekla si, že dělám na skvělém projektu a rozhodně nic se mi nemůže stát. Takže se tam rozjela a provedla velice důležité pohovory. Je to Míla Serdiuková, která pracuje v Londýně a začínala taky před rokem a půl, jako já, jako mnozí z nás. Vemte si z ní jenom příklad.
Když někdo dokáže odjet tolik kilometrů, tak proč my kolikrát nemůžeme jet pár kilometrů tady po Čechách nebo po Slovensku? A teď už k těm slíbeným novinkám. Samozřejmě hlavní akcí léta zůstává 1. červenec. O tom už jsem se zmiňoval několikrát na různých webinářích a před tímto 1. červencem jsou k tomu připraveny všechny akce, aby nás jednak zamotivovali, jako firma nás, aby jsme se trošičku víc začali účastnit, protože až vám potom po těch změnách marketingu ukážu nějaká čísla, nevím, jestli se mám z toho radovat, anebo jestli mám plakat. Takže pana Chouratova znáte. Je to generální ředitel naší skupiny a jak jsem říkal, toho 10. k nám přiletí a bude s náma tady dělat hlavní dvoudenní konferenci. V sobotu nám říkal teda poslední novinky a pak se s náma bavil o tom, za jakých podmínek na EcoFest se může jet zadarmo. A taky nám pověděl, co se tam bude školit, respektive konzultanti a výše v pozicích, co se budou školit od toho 2. do 5. Pak jsme teda nastartovali na ty změny na marketingu a nakonec se vyhlásila akce, abyste si doplňkově k provizím mohli teď vydělat do té doby, než se pojede na EcoFest, 200 až 2000 unitů. Už nás je 280 000 lidí a 169 zemí na celém světě. Tohle jsou srovnávací fotografie z roku 2001 první generace a z roku 2017 vidíte pověšený Unibus 14 místnej. Je tam už hodně vidět velký rozdíl. Poslední fotografie pana Junického s Dalajlámou, něco už jsem ukazoval i ve středu na webináři, ale je dobré se o tom zmínit, že firma samozřejmě nestojí. Ona potřebuje, a aby jsme začali prodávat do trhu, tak se potřebujeme dostat až do 15. etapy a jsme v 9. Ta bude končit v polovině června nebo do EcoFestu bude trvat, ale v červenci už budeme 100% v 10. etapě. A jako loni byl velký festival, tak letos se očekává opravdu v tisících účast. Takže ten, kdo s náma pojede, tak opravdu zažije něco opravdu velkolepého. A jak se tam lidi dostanou zadarmo? No, bude to 10 vyvolených. Můžete v kanceláři sledovat, když si zmáčknete výsledky, tak vidíte takhle vždycky zeleně orámovaný výsledky. A když se podíváte, že za ten měsíc, co běží ta akce, tak například Petr Nilsen z Norska udělal obrat sám v první linii 90 450 a 10. místo 13,5 tisíc. Teď už jsou možná výsledky zase trošičku malinko jiný. A na tom školení samozřejmě bude to trojdňový školení. A nakonec proběhne certifikace nás jako konzultantů a vyšších pozic. A vím, že nikdo z vás ještě na takovém školení nebyl. Ale bylo by dobrý, kdybyste se ho rozhodli podstoupit. Byť v českých podmínkách. Ale všechno to závisí na vás. Nezávisí to jenom prostě na mě. Když bude dostatek zájemců, bude se to pořádat i v češtině. A co na takovém školení lidi dostanou?
je to prakticky rychlejší růst, jak se stát top manažerem za 5 měsíců. Budou nám dány praktické kroky, jak za 5 měsíců se dostat na pozici lead manager. A to znamená, že musíte v první vaší linii získat několik lead managerů, aby vy jste se stali top managerem. A odkud mají lidi brát seznam lidí, tak máme celkem 35 způsobů vypracovaných pod společností. A jak to udělat, aby vaše síť, nebo respektive i Česká republika, aby se rozrostla na více jak 10 000 lidí do 5 měsíců? Tomu funguje takzvaný efektivní marketing na 500 000 unitů s výdělkem 500 000 unitů za 5 měsíců. A jak si vyrobit bonus 100 000 unitů? Musíte získat praktické návyky. A celé toto školení probíhá většinou i v té profesionální škole, která dneska od vedení společnosti stojí $1000. Tady byste to měli jenom za cestu. A jak jsem říkal, kdyby nás bylo víc, bylo by to tam i v češtině. A samozřejmě nejdůležitější věc je internet a provádět marketing hlavně regionálně a využívat k tomu tyhle média. No a nakonec nám bude dána takzvaná magie úspěchu v tomto obchodu. Takže to je jenom obsah toho zajímavého školení, který bude pokračovat od 2. do 5. července na Ekofestivalu. A teď se podíváme, jaké jsou změny naplánovány v marketingu. Vidíte tady datum 20. května do 20. května a po 20. květnu. Vzhledem k tomu, že by to byl prudký skok, tak se společnost rozhodla, že tyto změny budou až 25.6. Takže do této doby bude fungovat ještě ten náš prvotní marketing. A já si tady rozsvítím takhle pomocnou tabulku. To znamená, tady krásně vidíte nahoře tu variantu, jak nám funguje doposud. První linie je 15%, druhá 7%, a kromě partnera, agenta, třetí linie 4 a čtvrtá linie taky 4. Pátá linie byla v podstatě už, tam mám jenom vynechaný ten řádek, že od páté linie do nekonečné hloubky, tady vidíte tyhle ty procenta, 1 až 1,5 a nakonec je to 3,5 až 4. Společnost se rozhodla k této změně z toho důvodu, protože vidí, jak se jí stavějí struktury a jak mnozí lidé trošičku i spekulují. A co je cílem? Oslovit co nejvíce lidí v každé zemi. Pořád nám říkají 10 až 15% obyvatelstva. Tento způsob, který funguje dosud, zatím takové výsledky netvoří. A netvoří je z jednoho prostého důvodu. Každý, kdo se zabývá trošičku tímhletím marketingem a kdo ho netvoří úplně profesionálně, no tak většinou to využíváte tak, že si zaregistrujete z rodiny někoho pod sebe a pak člověk bere takhle 22% z nějakých investorů. Ale to vůbec není motivace, aby člověk dělal jednak strukturu do šířky, ale i do hloubky. Proto vidíte, že od pozice konzultant
se přidala pátá linie, což znamená, že když se sundalo těch 7% z té první linie, tak ty se jenom rozdělili 3% do té páté linie a ten zbytek se pak navýšil jednak do třetí linie po 1% a pak se zdvojnásobily do nekonečné hloubky tyhle ty procenta. Takže vidíte, v podstatě je to stejný, 34-35%, to zůstává. Ale podpořej nás, nebo hlavně podpora jde pro ty lidi, kteří se starají o celou strukturu. To znamená, jednak si ji staví do šířky, protože jedině šířka vám zaručí, že se dostanete na ty vyšší procenta. Ty základní podmínky, že abyste se stali konzultantem, musíte mít 4 agenty pod sebou. 2 přímý, 2 někde v dalších nohách, tak jste konzultantem. Tak místo 1,5, místo 1 až 1,5 máte 1,5 až 3%. A jakmile se vám objeví první konzultant, no tak nemáte 1,5, ale máte 2%. Předtím to bylo 1,2. Takže je to o 0,8% víc. Jakmile máte 2 konzultanty, jste na 2,2. Jakmile máte potom 3. a 4., tak se dostáváte na pozici už manažer a ten základ máte 3%. Ale zase funguje to vždycky jako meziprovize. Takže ne, aby si někdo myslel, že do nekonečné hloubky od 6. linie mám z každého vždycky tuhletu sumu. Jakmile se pod váma objeví konzultant, tak se prostě dělíte o ty provize. Jestliže máte pod sebou jenom agenty, tak pochopitelně, když máte jenom agenty, tak máte ten 1,5% ze všech do hloubky. Ale jakmile se tam objeví váš konzultant, no tak jaký je rozdíl? On má 1,5 a vy máte 2, takže máte 0,5, protože máte prvního konzultanta pod sebou, ale zase z jeho až jeho 6. linie. Takže když je to váš přímý konzultant, tak z vaší 6. linie máte tu 2 a pak máte 0,5. Já myslím, že tohle by mohlo být jasný všem. Pokud vám to není jasný, tak mi klidně napište dotaz, jestli jste něčemu nerozuměli tady k tomu. Takže vidím, že to všichni chápete. Co na to říkáte? Zkusím teda někomu dát, komu dáme teda slovo. Tak vidím, že je tady přítomen pan Chalupa. Co na to říkáte, pane Chalupa, na tyhle změny? Pustil jsem vám mikrofon. Jo, ještě vás musím dát takhle do panelu. Slyšíme se? Haló, haló. Máte puštěný mikrofon, pane Chalupa. Můžete mluvit.
Chci slyšet názory na tuhletu změnu. Co si o tom myslíte? Protože samozřejmě ty názory chce slyšet i po mně pan Povratov. Takže buď pište do questions, ano, tady bude změna i z rozplácených balíčků. Samozřejmě 25. června všechny další platby, které budou jakýmkoliv prostě stylem, tak se to projeví. Jo, prostě ta změna, nejde to, aby systém hlídal, kdo má něco rozplaceno a jenom jakoby nový platby. Jo, protože ten systém hlídá, když se něco uděje, vyplatí se takový bonus. A jakou budu mít odměnu při 3 konzultantech? No, tady to vidíte, 2,6. Jo, tady v té tabulce pode mnou, tak vidíte 2,6. A když budete mít 4, tak jste na 3. Je to tak? Je to opravdu, aby se systém začal víc probouzet. Aby ti lidé, kteří dělají a starají se o struktury, aby měli trošičku rozumnější peníze, protože není to opravdu jenom o tom, vydělat si tady 15 plus 7, jak to mnozí dělají, a udělat prostě pár investorů. Ten systém, ten projekt se musí šířit. A řekněte mi z vás, ještě vám dám jednu otázku. Kolik si myslíte, že v České republice je konzultantů? Má někdo nějaký tip? 8, 10, no trošičku přidejte. Jenom moje struktura jich má 6. Tak, pan Břeťa Malý těsně vedle, takže opravdu konzultantů v naší republice je jenom 21. Po roce a půl práce. Takže tady vidíte, že by lidi měli být víc motivovaní, protože jakmile se stanovíte konzultanty, to znamená, co to je za obrat pod váma, jaký se pod váma musí udělat obrat, abyste se stali konzultanty. Dá se to rychle spočítat. Jaký obrat musíte mít, abyste se stali konzultanty? No, je vidět, že moc ten marketing, pan Břeťa Malý píše, že se blíží k tomu, ale je dobré si to kolikrát vzít a spočítat, udělat si různý modelace. Ano, $500 musí být vlastní investice, ale já jsem se ptal pod váma, jaký se musí udělat obrat, aby člověk mohl být konzultantem. A jsou to opravdu kupecký počty. Přesně tak. 4x200 a ty lidi musí mít taky každý po 2. To znamená, to je 8. Takže 12x200. To je 2400. Paní Graběcová si opravdu tuhletu tabulku a já jí pošlu celou prezentaci, zopakuje, protože je to třeba umět tohleto, jak naspamět. A ta násobilka se opakuje všude stejná. Musí mít 4 lidi té pozice pode mnou. Takže když chci být konzultant, musím mít 4 agenty. A agent jsem, když mám já 200 a mám pod sebou 2. To znamená, to je 600 obrat. A jestliže mám takovejhle obrat 4x,
je to 2400 ve 4 nohách, jsem konzultant. Když budu mít 4x zase 2400, tak jsem manažer. A to nejsou tak velikánský obraty. Ale tenhle ten systém vám zajistí ten rozumný přivýdělek. A hlavně je třeba to učit, ty lidi. A jak je vidět, tak mnozí ve strukturách tohleto lidi neučí. Přitom je to základní malá násobilka. Takže co schází? Jo, vám schází na konzultanta pouze $400, pane Malý. No, tak to je dobře. Mně to samý schází na manažera. Jo, ale říkám, opravdu, tohleto je taková násobilka, že když člověka zaregistruju a on mi zaregistruje první 2 lidi, tak si s ním sednu a popovídám si o těchto možnostech. Aby to samé učil on ty svoje lidi a aby to udělal takhle 4x, 5x, 10x. Ten, kdo si vzpomíná na základní školu Viktora Sobora, 25 aktivních lidí musíme mít v první linii. A pak se mi bude dařit tady pokročit až na poradce prezidenta, na prezidenta. Ale pokud se nebudu snažit tu šířku budovat do 25 aktivních lidí, a samozřejmě můžu jenom prodávat, můžu mít investory, tak se nám nikdy nepodaří těch 100 000 lidí v republice. Protože těch 100 000 lidí opravdu je to o tom dodržovat ten systém. Sám člověk nezvládne oslovit 100 000 lidí. To je nesmysl. Je to opravdu jenom důslednou duplikací a důslednou takovouhle prací. Dát si práci s 5, ze 6 lidma a naučit je to samý, aby to přesně udělali oni. O ničem jiným to není. Takže teď přejdeme k trošičku lepší zprávě. Jak si doplňkově vydělat 200 až 2000 unitů? A tahle akce bude samozřejmě trvat během celé doby, než bude změna marketingového plánu, kterou jsem vám teď momentálně vysvětloval. Takže 200 unitů si vyděláte, když přivedete 4 klienty, který si objednají 250kový splátkový balíček. 400 unitů, když 500kový, 800, když 1000ový a 2500, když 1500, když 2500ový. A když byste prodali 4 express kvalifikace, tak máte $2000 navíc. Když si spočítáte, že z tohoto obratu máte 15% zatím, tak se vyplatí se nad tím minimálně zamyslet. Co se týče promokódů, tento promokód je úplně poslední. To znamená 20. maj 2017 bude fungovat do 31.5. A mimo těch 20 podílů, tak za tenhle promokód se připíše 60. A to je poslední akce napříč všemi fondy i mateřskou společností a již více se promokódy dávat nebudou. Což znamená, od 1. června žádné dárkové akcie nebudou.
Všichni jsme to museli čekat, že se postupně budou přiostřovat podmínky a benevolence. Protože když už je společnost někde, tak samozřejmě už furt to bude zajímavý. Ale zase na druhou stranu, když někdo dostane jenom tyhlety dárkové body, dárkové unity, dárkové akcie, tak co mu to přinese? Hlavně konverze nyní běží od 1000 podílů, 1000 akcí, 1000 kusů. Takže mu zůstane jenom závazkový tady nějaký certifikát. A společnost, všechny, kteří si vzali jenom nějaký dárek a nepřispěli byť $5 a ani si neverifikovali účet, tak zřejmě někdy v srpnu přistoupí k tomu, že budou pročišťovat databázy. Protože tohleto mělo sloužit jako zajímavá motivace pro ty lidi, aby poznali ten projekt, aby se s ním trošičku začali zabývat a aby se rozhodli ho podpořit, byť minimální nějakou částkou. A 5, 10, $20 má prostě úplně každý. Takže je to 80 podílů. Samozřejmě, když budete mít k tomu nějaký další, vždycky se každý podíl hodí, každý se počítá. Využijte to do konce května. Ale samozřejmě využívejte to tak, že klienta upozorněte. Tohle je jenom za ten hlas, že nás prostě podpoříš. Ale jde nám samozřejmě o to, aby si o tom dokázal někomu i něco říct. Protože my potřebujeme hodně lidí, aby se to v těch zemích dařilo prosazovat, tak musíme mít opravdu hodně lidí. A tímto se s náma pan Chovratov v sobotu rozloučil. Samozřejmě povídal tam ještě hodně různých zajímavých věcí, ale to uslyšíte až v Praze na konferenci. A teď můžeme přejít ke konferenci, ale já se přihlásím, aby jsme viděli, abych vám ukázal, jak funguje nákup lístků. To znamená, jdete do sekci vklady, tady vlevo v tmavě modrým poli vidíte konference v Praze. Takže kliknu na to a teď pod těmi bílými poli vidím cena 20 unitů a tady vidíte popis. Tady prosím o registraci vaší účasti. Tady se registrují partneři, kteří jedou a můžeme si to když tak ukázat. Když kliknete na ten odkaz, tak se vám objeví takhle česko-ruská tabulka. Hodně z vás ji již vyplňovalo, ale tady máte přijedu 11. a ano nebo ne, zůstanu i 12. Ten lístek vám platí na oba 2 dny. Tady je přibližně, kolik plánujete hostů, ale to není úplně až tak důležitý. A tady potvrdíte, že lístek už máte zakoupen. Tím potvrďte z důvodu kapacity sálu a hlavně informace o místu provedení zde. Takže tenhle odkaz si samozřejmě můžete dát skopírovat jenom jako odkaz a můžete ho potom i svým hostům poslat takhle mailem, aby se tady takhle předvyplnili. Jo, abych potom včas všechny, kdo se přihlásí, abych nemusel prosit struktury, ať si to posílají, tak všichni, aby dostali
potvrzení, že na vstupence máme sice místo napsaný Novotné Holávka 5, je to u Karlového mostu, ale budu dělat všechno pro to a prosím tím i vás, abyste každý pozvali opravdu klidně 5-10 hostů, protože na zátorku se nás leze 400. A za týden v pondělí jdu panu řediteli potvrdit. Takže tento týden opravdu denně se snažte minimálně 20-50 lidí oslovit. Bude to hodně zajímavá show. Pan Chovratov, pan Armand i Olga Šantina přijedou a no uvidíte, co jste ještě mnozí z vás neviděli. Protože pan Chovratov je velký profesionální investor a má v tom 25letý zkušenosti. V podstatě od 91. roku se zabývá celou touhletou vědou. Prošel několik systémů, takže je to velikánský síťař a máme se všichni od něho co učit. Budete to mít samozřejmě v češtině, protože budu tam mít 2 překladatele, takže se nemusíte bát, že byste něčemu nerozuměli. Takže když si tohle přečtete, tady si skopírujete tyhle 2 odkazy, tak pak už jenom stačí takhle zmáčknete nakoupit. Vidíte, někdo, když třeba dlouho není, jo, tak tady může třeba skočit, že přejít a vyplnit doručovací adresu. Jo, to znamená, tady musím takhle potvrdit. A teď už mě to pustí k té platbě za tu vstupenku. A teď vidím, že tady nemám k dispozici na peněžence, ale mám je k dispozici na bonusovém účtu. Tak to jenom prostě takhle přepíšu a dám koupit. Jakmile dáte jenom koupit, tady máte odkaz gratulujeme k nákupu, tak si znova prokliknete na to slovo vlevo konference v Praze. A teď už vidíte, že tady máte všechny 3 vstupenky. Takže zmáčknu první vstupenku a vidíte tady 11. června od 1 hodiny registrace. Takhle si zmáčknete vstupenku pro hosty a teď si všimnete, že tady máte číslo vstupenky. Ještě vám rozsvítím i. Aha, tady zrovna není, vidíte, že tady, protože na tenhle ten kabinet se moc nedělá, ale napíše vám to, jo, kdo nemá minimálně $250 svojí vlastní investici, tak se mu nerozsvítí tady ta vstupenka. Jo, bylo to snížený, původně to bylo 500, ale ta hranice se dala na $250. Takže všichni ostatní mají koupeno na 11 a ti z vás, kteří si to doplatí, tak mi samozřejmě můžou napsat, že chtějí zůstat i 12. června. Proto slouží hlavně tenhle ten link o tu registraci i na ten jeden, i na ten druhý den. Protože než bude konference, tak se samozřejmě tahleta podmínka dá vesele splnit. Takže má někdo dotazy tady k nákupu těch lístků? Jo, a ještě jednu důležitou věc jsem zapomněl. Tady to číslo vstupenky je stejný jak pro vás, tak i pro hosty. Tohle to je vaše. Vidíte 42 11 95 a tady je 42 11 95 pozvánka pro hosty. To znamená, máte jich tam 5 myšleno, ale vytisknete si tudle a můžete si ji třeba vytisknout 10krát. Ale všechno závisí o tom,
jak hosté budou zaregistrovaní na tomto odkazu. Takže ten z vás, kdo to využije a jako první si tady zaregistruje klidně 100 hostů, tak já to potom budu mít v tabulce a vidím, kdo kdy koho registroval. Takže jakmile mi se tady naplní kapacita 400 lidí, tak klidně, ať tam má někdo pozvaných 50, 100 hostů. Nebudu nikomu bránit. Ten, kdo to udělá tu práci hned a co nejrychlejš, tak samozřejmě dává větší garanci, aby konference prošla v plný parádě. Protože naplnit sál 150 lidma nebo 400 lidma je velký rozdíl. A chcete začít nějakým třeba zajímavým koncertem? Když budeme v sálu na 400 lidí, budete mít i půlhodinový koncert. Velice zajímavý. A tu možnost, že k nám přijede pan Chovratov, tak ta je poprvé v České republice. A opravdu závisí na nás na všech. A teď vám ještě jenom řeknu, abyste pochopili, kdo mezi námi opravdu v republice je a kolik lidí. Tak jak jsem říkal, 21 konzultantů, agentů máme 157. 290 máme investorů, což znamená, že to jsou lidi, kteří nám přispěli nějakýma penězma. Ale přesto se nerozhodli zmáčknout to tlačítko spolupráci, aby se stali partnery a někomu to řekli. Takže tihleti lidé ani nikomu nikdy nedali svůj link. Všichni se podívejte, kolik máte, když se podíváte takhle do svý kanceláře, já to ještě takhle vrátím. Tak se podívejte všichni na takovouhle strukturu svojí. A řekněte si, mám 2 klienty, mám 1 investora, mám 7 partnerů. Tady máte ty čísla a když tady uvidíte velký počet investorů, kolik těch lidí má taky nějaký svý známý. A jestliže to nechtějí dělat, ať vám dají to doporučení na ty svý známí. Když oni si zainvestovali, proč by si nemohli zainvestovat ti jiní? A využijte teď ten důvod, že připravujete pozvánky na konferenci. A to, že přijede vedení z Ruska, který napřed letí do Itálie na 9.10. a pak večer 10. jsem jim zařídil, že v 7:30 poletějí z Itálie, budou tady v 11:30 v noci. Takže rychle na hotel, aby se vyspali a pak hned po obědě budou dělat konferenci u nás. Takže je to opravdu na nás všech. A jestliže chceme co nejrychleji získat výhody takové, aby jsme tady u nás mohli začít Skyway technologii, tak nás opravdu musí být víc. Protože když k tomu připočítáme partnery, těch je 1346, z toho, kdo nedal ani korunu, tak máme 298, což znamená, že 575 lidí to jsou jenom jako klienti, nebo zmáčkli, klikli na spolupráci, jsou jako partneři, ale 575 lidí z 2065, což je celkem databáze v České republice registrovaná, tak z toho vlastně těch 25% lidí jsou jenom přihlížejícíma. A mnozí z nich určitě ani nebyli nikdy v kanceláři. Takže to je pár slov jenom k zamyšlení o tom, jak všichni pracujeme, jak se nám všem daří. Samozřejmě je i to o tom, kolik lidí dělají, nebo kolik různých projektů lidi dělají. Potom přestávají vidět na ten hlavní a začíná se jim to míchat
jeden, druhý, třetí, čtvrtý a čemuže se vlastně budu věnovat. Zkuste tu tabulku, kterou jsem vám teď ukázal. Zkuste ji spočítat s někým, kdo dělá třeba jiný multilevel. Ať dělá binární, jakýkoliv prostě systém. Zkuste mu ty jeho obraty dát sem tady do toho. Ať si přepočítá, kolik vydělává on někde jinde a kolik by si vydělal, kdyby tyhle ty obraty jste udělali v tomhletom systému. Zkuste si s někým dát tu práci. A pak je tady ta druhá myšlenka. Dopravu přeci potřebujeme všichni. I ti lidé, kteří dělají jiné projekty. A všichni chceme žít na čerstvém vzduchu. A jestliže touto dopravou tomu můžeme pomoci, tak to je jako když někdo dává do dobrýho anděla. Taky pomáháme lidem, co mají rakovinu. Ale tady se bavíme o rakovině na celé naší planetě. A to je ten hlavní důvod, když dělá někdo jakoukoliv jinou práci, byť třeba ze začátku jako investor, se tady rozhodně může stát. Takže má ještě z vás někdo nějaký dotazy, se podívám. Tak. Poslední dobou se mě hodně moji lidé ptají na přibližný termín zahájení vnitřní burze. Víme už něco bližšího? Tak moment, já se napiju. Jak jsem říkal, končí teď 9. etapa v půlce nebo koncem června plus minus. Těch etap máme přeci celkem 15. I kdyby každá další etapa trvala jenom měsíc, což prakticky je nereálný, protože se nestihnou udělat ty práce, které jsou v té dané etapě naplánovány. Tak když vezmeme jenom z historie, že ty etapy trvají 3-4 měsíce. Takže 6 krát 3 je kolik? Je 18 měsíců. Což znamená, je to ten půl rok letos a celý příští rok. Kdyby to bylo třeba až do jara nebo do dubna, května roku 2019, tak dokud nebude uzavřená celá společnost těmi 15 etapy a všechny tyhle ty podíly rozprodány, no tak se nemůže uzavřít a nemůže vzniknout takzvaný ten proces odstržení těch podílů od společnosti. A jakmile se tohleto uděje, tak pak samozřejmě může vzniknout vnitřní burza. A jakmile se udějou další věci, že se mezi tím prodá několik projektů, první velký samozřejmě Indie, ta je nejblíž v miliardovém řádu. A jakmile se tam postaví už pár tisíc kilometrů, anebo kdekoliv jinde, v Mogilově taky už mají nasmlouvanou první trasu, už se připravují projekty. Což si myslím, že do konce 15. etapy tady bude několik projektů už jen před realizací. Jenže dostanou stavební povolení, projekty, dokumentace budou připravený a může se začít stavět. Což si myslím, že ten rok 2019 k tomu takhle dojde. A kolik se to z toho stihne za ten další rok postavit, no tak pak vznikne jasná strategie, kdy se půjde na opravdovskou burzu. A nebo jestli se tam půjde úplně, protože vnitřní burza může něco provést a nikdo nemáme křišťálovou kouli, ani mateřská společnost ji nemůže mít. A rozhodně ne ještě dneska. Protože to, co jsme předpokládali před rokem a půl, že se stane zhruba do 3 až do 5 let a stalo se to za ten rok a půl,
Tak co se stane za další rok a půl? To si z nás ještě nikdo nemůže představit. A já nejsem žádný věštec a žádný člověk, který by si takhle chtěl něco vymýšlet a přísahat vám tady na něco. Prostě projekt je strašně dynamický. Všichni vidíme, že firma jede, firma staví, firma jezdí po světě a tak dále. Tak a ještě jo, pan Jesenský nevidí na pozvánce pro hosty datum. Takže, pane Jesenský, tohle je pozvánka pro hosty. Když se podíváte vpravo dolů do rohu, tak tady je datum 11. června. Už jsem si myslel, že jsem ho tam opravdu zapomněl skorigovat. Takže trošku jste mě vylekal, ale tak, takže je to OK. Tak má ještě někdo nějaký další dotaz? Samozřejmě přes můj přístup vidím, kolik se lístků průběžně bude prodávat. Já jsem si dneska koupil první lístek a jako druhý si po mně koupila paní Samková. A teď jsem se nedíval, kolik lístků už tam za to odpoledne přibylo. Protože jsme to samozřejmě tady dali do skupin a začnou další i další prostě rozesílky. Ale hlavně by bylo dobré probudit tu naši základnu. Vemte si, že máme 1000 partnerů, který dali nějaký peníze. Jestliže z těch 1000 partnerů by chtěla jet celá polovina, a to jsme jenom v České republice, k tomu zhruba polovina v číslech je i Slovensko. Takže když k nám přijede 100 lidí ze Slovenska, tak 400 může být z Čech. A nebo klidně 200 lidí ze Slovenska a 300 z Čech. Nebo 200 a 200. Při troše dobré vůle se tam vejde tak těch 450 lidí. Ale myslím si, že 3hodinovou nebo 3,5 hodinovou prezentaci lidi dokážou vydržet i ve stoje. Takže je to na nás. Na nikom jiným ne. Až 20 hostů. A co nejdřív je správně zaregistrovat, ale ať se vám registrujou přímo oni. Nedělejte to za ně. Protože pak se stane, že vy někoho zaregistrujete, já mu pak budu psát jako dopisy. Jestliže někoho budete registrovat vy, napište mi to do pozvánky. Potenciální host. Mluvil jsem s ním, poslal jsem mu pozvánku. Jo, proto ta pozvánka v tom formuláři, proto ta poznámka v tom formuláři je. Takže klidně si tam předevidujte i nějaký hosty, ale napište k tomu ty pozvánky. Jo, ty poznámky, ne pozvánky, poznámky. Aby bylo vidět, že ten člověk, vy jste mu to řekli, vy jste ho pozvali, ale on vám to ještě nepotvrdil. A když on to pak vyplní a potvrdí sám, no tak já to jméno uvidím. To budou 2 řádky stejný prostě, že jo. Protože když tam ten člověk napíše, že jak se jmenuje a že ten člověk ho pozval a vy mu vlastně dáte ten lístek pro hosty s tím vaším číslem, tak podle toho čísla my uvidíme, že ten člověk patří k vám. A samozřejmě na tu pozvánku si můžete, když to vy někomu přímo dáváte, napsat, že vy ho zvete. Ale taky můžete mít ještě v ruce další tu prázdnou pozvánku. A řeknete mu, napiš tady svoje jméno, že ho zveš a někomu to dej.
a řekni mi o tom. Pošleme mu link, aby se zaregistroval, aby měl potvrzený místo. A zase, když ten člověk přijde a bude tam mít to číslo vstupenky, tak my vidíme, že ten člověk patří k vám. Takže například já, když si vezmu někoho a dám mu takhle víc pozvánek pro hosty a on je někomu dá, tak je tam pořád to moje číslo. Tak ještě tady máme otázku od pana Břeti. No to jste pochopil správně. Co se týče vnitřní burzy, tak zatím být nemůže. Dokud není udělaný ten proces odtržení. A zatím nemám takové oficiální zprávy, abych tady mohl potvrdit tehdy a tehdy ten proces odtržení bude. No, na ty odměny, jestli se ptáte, tak to platí ty splátkový režimy. I na splátkový režimy, jo, když máte 250kový balíček, tak platí potom ta odměna. Tak. Pane Jesenský, podívejte se ještě jednou na vstupenku pro hosta. A nebo ještě vám ji jednou takhle ukážu. Máte tady na té vstupence napsanou nějakou cenu? Já myslím, že nevidím tady napsanou žádnou cenu. Takže když ji vytisknete a dáte ji tomu klientovi, tak prostě je to zadarmo. Já jsem pro vás získal pozvánku pro hosty a hosta zvu vyloženě zdarma. Po hostovi nemůžu chtít nikdy žádné peníze. Když si někoho pozvete domů, tak mu taky u dveří říkáte, dej sem 10 korun a pak můžeš vstoupit. Já myslím, že ne. Takže ještě nějaký dotaz? OK, no tak samozřejmě. Lepší je se zeptat, než potom říkat něco jiného. Takže tady dotazy už nejsou. Na Skypeu teda už žádný taky dotazy nejsou a to znamená, že jménem pana generálního ředitele Andreje Fjodoroviče Kovratova se s váma loučím a on se s vámi těší, že vás uvidí. Co v největším počtu. Ale samozřejmě závisí, kdo první bude přihlášený. Protože kdyby se náhodou stalo, že bude 1000 lidí přihlášených, museli bychom rychle narychlo vybrat ještě jiný prostor. Ale klidně, ať se tak stane. Top Hotel má volno, Top Hotel Praha má volno a když bychom měli najednou 600-700 lidí přihlášených, ale z toho by muselo být minimálně 200 našich platících partnerů, tak bychom šli do Top Hotelu Praha. Takže tímto se s váma loučím. Stroj Skyway, spasaj planetu, ať se dílo daří. A děkuji, mějte se krásně a celý týden neskládejte si jenom básně. Jedině činy za nás budou hovořit. Naschle.